Polsko. Stát s bohatou historií a velice, podotýká velice inteligentním obyvatelstvem. Stát s velice vyspělou politikou a stát, co nikdy s ničím neměl problém. Proto cílem tohoto videa bude dostat se za hranice Polska, pobývat ve městě jménem Katovice. Povede se nám to dneska a bude to bez jakýchkoliv problémů? To se dovíte dneska v tomhle videu. Ok, takže jedem do Katovic. No. Kam to nádrží, tak úplně je haluska, asi v Praze to je možná ještě lepší. Zajímavé. Nevím, kde to jsem. Vypadá to tady dost zajímavé. Ale už se vrátit, protože to je slepá ulička, takže... No. Vždycky první věc si ve městě dám taky KFko, že jo? Nebo ne první věc, ale jakože... Vždycky si dám KFko, takže já jdu najít KFko. Banger paneláčky. Co mu říkám já panelák na steroidech? Tady je toto. Banger. Kamu to je banger, ale je banger. Vlastně ani nevím. No, já bych vám to vysvětlil. Já jsem si neaktivoval kartu, takže já tady de facto nemám peníze, protože nemůžu ničím platit, já nemám zloté. Což znamená, že já budu muset najít nejbližší bankomat a zkusit to aktivovat v něm. Ale já se bojím, že to bude jako moc v Česku, takže tady budu třeba, hej, já nevím, něco do 17.00 prostě. Teď je 11. Budu prostě bez peněz, bez jídla, bez pití, teda trochu pití mám, jo, ale sebou, ale trochu.
Abych vám to vysvětlil trochu lépe, jo. Já jsem nedávno ztratil kartu a musel jsem si jít udělat novou. A měl jsem na ní asi 700 a já jsem věděl, že pojedu do Polska, tak jsem si je neutrácel a vůbec jsem tou kartou neplatil ani nic, abych měl prostě co nejvíc peněz do Polska, mohl jsem tam cokoliv koupit. Ale problém je, že ona se ta karta musí aktivovat v Česku v bankomatu v té UniCredit card, co mám já. Jo? A já jsem si to neaktivoval a tím pádem jsem byl v Polsku bez peněz. Ale jako já jsem byl v té chvíli docela optimistický, já jsem byl rád, že jsem v Polsku, takže já jsem si to nějak nebral do hlavy, takže já jsem v pohodě. De facto, jak říkám, teďka jsem bez peněz a teďka momentálně hledám bankomat jak Pokémony a už jsem byl uvu, ani jeden mi nepomohl, ale tak jdu hledat. Mimochodem je mi opravdu líto té paní, co tam byla v obchodě, já jsem jí nerozuměl, ona nerozuměla mě a já jsem tam prostě byl s tou kartou a ona mi se snažila vysvětlit, co mám dělat, já jsem jí vůbec nerozuměl. A taky mi říkala, že mám špatný PIN, pak mi řekla, jestli mám peníze na té kartě. Prostě to bylo takové zmatené, mi je hrozně líto, takže já nevím. To je bytovka, co? Tam jdem. Kam tady je úplně všechno takové lesklé hrozně. Fakt, já si připadám jak v Dubaji třeba, hej. Úplně všechno tady skleněné, nebo kam, buď skleněné, nebo taková ta hezká architektura, kam viktoriánská, to je cool jak svině. Čo mi to na to? Jdem sem. Možná si teďka říkáte, jak to, že máš peníze, jak to, že máš zlaté. No já vám to řeknu jasně, já jsem v peněžence našel asi 200, tak jsem si je proměnil za zlotý, mě to dřív nenapadlo, jo, ale jako byl to dobrý nápad a napadlo mě to, takže mám aspoň, měl jsem aspoň pití a jídlo, takže fajna. Tady jsem se na chvilku jenom vrátil na nádraží natočit záběry z toho, jak to vypadá jako celé, ale jako moc mi to, nepovedlo, takže jakoby nic moc. Momentálně můj rozpočet na 5 hodin, ne 5, už na asi 3 hodiny, je to 5 zlotých, jsem jenom doplnil zásoby teďka a koupil jsem si bramburky a pití a ještě 3 hodiny, tak s 5 zlotýma to jsem zvládnu, vy. Taky fajný válčík. I'm going to go to the hospital.